Vážení posluchači, vítáme vás na podcastu Kabarduet a vy. Řekneme si něco o tom, jak vypadá naše první představení. Naše první představení, ještě pod názvem Divadlo Lumík žije, se odehrálo v roce 2014 v Únětické... To byla nějaký kravín. Byl nějaký bývalý pivovar, podle mě. Ne, pivovar ne. Kravín, normální kravín. Každopádně to byl festival Drž se fest. Drž se fest. Nádherný lidi, nádherní organizátoři, zdravíme Páju Vítka hlavně. Navíc lidí si nespomenu z té party. Jestli možná Míra Havel tam taky, nevím. Ale zkrátka to byla taková věc. No. Já jsem jako Lumík byl naprosto čerstvý písničkář s pár písničkama, některý dokonce převzatý ještě z bývalý kapely Katzensungen. Byla to moje první solová prostě vůbec věc. A už jsem jako pomýšlel, že bych to nějak pozdvihl na vyšší úroveň. No a v tu chvíli přišel Pája Vítek s tím, že prostě mě do programu napsal jako Divadlo Lumík žije. A já jsem se s tím musel nějak poprat. Ale ty jsi mu určitě k tomu dal nějaký impuls, ne? No tak jasně, říkal jsem, že bych chtěl jako to právě povýšit, že by to není jenom jako koncert, že jsem chtěl mít prostě takový jako divadelnější ráz, nějaký, aby to bylo takový akčnější, pohybový a bla bla bla, no prostě jsem žvatlal u piva a pak jsem se nestačil divit, co v tom programu bylo. No a byl týden do festivalu a já jsem furt moc úplně jako nevěděl, co bude. No a s Johnem jsme se potkali úplně ve stejném podniku, úplně na stejném baru, jak s tím Vítkem. Legendární podnik Paliárka. Legendární podnik Paliárka, kde mimochodem teda vznikly fakt nejlepší věci prostě. Jo. Kdyby to bylo kdekoliv jinde, tak si myslím, že to prostě nevznikne nikdy tohleto. takže zdravíme Reného. Jo. Tak se vlastně dá říct, že Kabarduet vznikl na Paliárce. Stejně jako Katzensungen, stejně jako Fakt? Lemingway, jo. Jo, Katzensungen, což kapela, ve který hrál dříve. Kapela, ve které jsem hrál a na základě na základě jejího rozpadu jsem vlastně se to taky stalo. Bez toho rozpadu, který byl přičiněn rozchodem s basačkou té kapely, by vlastně taky nevznikl Kabarduet. Takže a ta kapela a tu basačku bych nepotkal, kdybych nechodil na Paliárku. Takže prostě za všechno může Paliárka. Kdybyste to nevěděli, za všechno může Paliárka. To je teorie chaosu. Jo, butterfly efekt. Jo. Tak tohle byl Katzensungen efekt teda, ale jako, jo. Prostě jako jazyček. Nebyl Pája Vítek taky trochu pod vlivem, když tě napsal na program festivalu, aniž by tě viděl v životě hrát divadlo? To vlastně, jo, tou dobou si myslím, že je to dost pravděpodobný. Všichni jsme tak trošku byli pořád pod vlivem alkoholu. Krásný 0. léta. To už byly 10. léta. Mně to přijde jako takovej hrozně odvážný krok. Ne, a to je super, jako on prostě single-handedly prostě udělal mi deadline a zároveň jako hec něco opravdu vytvořit. A to jako za tomu budu do smrti vděčný, protože prostě já si na sebe kladu vždycky perfekcionistický nároky a dělám jednu věc 5 let a pak to stejně nedopadne úplně podle mých představ. A naše první hra vlastně vznikla během týdne. No, tak to je. Je teda pravda, že to vzniklo během tak krátké chvíle, hlavně protože jsem to koncipoval hodně jako koláž.
protože už jsem znal Lumíka a znal jsem jeho písničky, které byly hodně o rozchodech, o jeho rozchodu a stavech, který následují rozchod. Takže... Prvák na Ješkárně byl vlastně takové pozorovací cvičení, kde Johnny nakumuloval prostě veškeré informace o mě a pak je také na mě vychrst jako zrcadlo. A vznikla hra. Takže písničky už byly. Já jsem tu hru koncipoval jako takovou koláž těch písniček, který bychom dokázali nějakým způsobem provázat dohromady. A já jsem si byl vědom toho, že třeba po úmrtí nějaké blízké osoby je definováno 7 fází, kdy člověk se s tím smiřuje a truchlí. Samozřejmě první fáze je šok a poslední fází 7. je usmíření s tím, že nás smrt zkrátka nemine. Ale zajímalo mě, jestli někdo dával dohromady jako těch 7 fází, které se týkají smíření se smrtí, dohromady s tím smíření s rozchodem, a ku podivu jsem jako takový materiál nenašel, i když mi přišlo, že to jako logicky velice jako má mnoho společného. To tak. No tak rozhodně jsem potřeboval to i sám, i kdybych to hrál jenom pro sebe, tak vlastně je to svým způsobem terapie, takhle si připomenout, že ty fáze tam jsou a že máme každý. A byť třeba některý má někdo kratší, někdo delší, někdo intenzivnější a tak dále, tak jako... Jako je pravda, že jsem taky jako čerpal z vlastních zkušeností. No bodejť. Protože to je to zajímavé, že po rozchodu člověk ví racionálně, že nějaká snaha se s tím bývalým spojit a o něčem ho přesvědčovat je v podstatě k ničemu. Racionálně to člověk ví, všichni kolem mu to potvrdějí a přesto je člověk v takovém jako psychickém stavu, kdy ho furt něco vzadu nutí nebo minimálně přemýšlet nad tím, jak by tak nějaká jako snaha se jako s ním spojit a něco vysvětlit, jako, jak by to tak asi mohlo vypadat, jo, a co by na to... A když si člověk připravovává takový scénáře, který vlastně nikdy nevznikl. Jako nikdy se odehráš vlastně sám, že jo, a pak už to druhé vlastně nepotřebuješ. A ono to, kdybys to druhé konfrontoval, tak těch 20 scénářů, co jsi připravil, tak stejně ona použije ten 21. prostě, který jsi nepřipravil. Na který člověk připravený není, no. To je ten důvod, proč jsme byli schopni to napsat během 7 dnů, je, protože jsme akorát vlastně vyplivli své pocity. Vyplivli jsme na papír naše vlastní zkušenosti, aniž bychom o tom museli nějak extra jako příšlet a rozebírat to. Jo, no. No, tak písničky už byly, to bylo jediný štěstí vlastně, no. Jinak by to nešlo. Ale písničky byly a tak Johnny tam něco rychle mě tam doprovodil prostě na piano vlastně tenkrát, na foukačku určitě. Nic jinýho nějak. Kytaru vlastně, vymyslel vlastně jednu písničku tam. No. Nebo tam... tu jsi taky měl už. Tu jsem taky měl, už dlouhou pomlku, která je na konci, tak tu jsem taky měl napsanou. Tam jsem zase já něco domyslel, jenom nějakou jako druhou kytaru a vlastně to bylo... Ale i s přihlídnutím na to, že jsme písničky měli hotový, si myslím, že to byl docela výkon to dát dohromady a naskoušet jako během jednoho týdne. No, tak nedělali jsme nic jiného ten týden, takže za mě je super.
No a tak to dalo vlastně vzniknout tomu našemu souboru, který tehdy ještě neměl mý jméno. Samozřejmě, že moje ego by asi dlouhodobě neuneslo, kdyby se náš soubor jmenoval Lumík žije. To si budeme povídat. Takže jednak jsme po tomhletom představení, jak si získali to odhodlání, že v tom chceme pokračovat a že to chceme tady ten dále rozvíjet, tento náš nápad, a že bychom to chtěli rozvinout v celovečerní představení. A druhá věc, hledali jsme název. Hledali jsme název a já jsem normálně prostě vykradl nejdřív román, román Sebedráz od pana Vaňka. No a už jsme měli protože jsem měl už písničku i Sebedráz, což jako proč ne, že jo, jako to není jeho vynález. Jiří Vaňek se jmenuje, To není jako, je to hezký slovo, jasně. Mně se ten název hrozně líbil, protože to přesně vystihovalo tu naší atmosféru, to vlastně, že jsme se šli obnažit na jeviště našimi neúspěchy v lásce, takže... Navíc prostě tam ta písnička Sebedráz byla, takže to je jako když máte desku prostě, kterou pojmenujete podle nejlepšího hitu prostě té desky. No, ale... Už jsme měli koupenou doménu. A... Všechno to prostě zhatil pan Vaněk, který se ozval na naší facebookové stránce, nám poslal zprávu, že teda takhle ne. Takhle ne, no. Takhle ne, chlapci. To je moje a já hodlám dělat divadelní hru na tohle a to prostě není možný, to si vymyslete lepší název. Tak my jsme říkali, no ale my už máme doménu a toho nezajímalo, prostě byl tvrdý, neoblomnej. A já jsem nedávno na to narazil, ono se to opravdu nakonec uskutečnilo, je to teda jenom rozhlasová hra, ale je skvělá, je to výborný. Jmenuje se to mé druhé já a no nějak takhle, je to takový název hrozně podivný, je tam moc já a ty a druhé. Tak to dáme do komentářů, aby si to lidi mohli dohledat, jestli to bylo tak dobrý. Jo, je to fakt dobrý, hraje tam Míla Kénik a ještě další lidi, ale je to formálně, je to hrozně jako zajímavý, protože ta knížka je taky docela zajímavá, tam jsou třeba jako soundtracky ke kapitolám, což je podle mě super. Takže jako zdravíme Jirku Vaňka, máš to dobrý. A nakonec jsme museli myslet jiný název. Propadlo nám našich, kolik to stálo, 800 ta doména nebo kolik. Což tenkrát v roce 2014 to byly velký peníze pro studenty. Čertovém. No a tak jsme vymýšleli a pak mě se osvítilo něco, no. Protože vlastně Samozřejmě tím, že se teď jmenujeme Kabarduet, jsme se odsoudili k tomu, že tam musí být ty kankány a ty holky v podvazkách. No. Ano, ale vlastně, že to budeme držet nad vodou hlavně my dva. Nevím, jestli to je dobře nebo není, ale je pravda, že s tím, jak každý z nás má nabitý program a spoustu zábavných činností, tak si myslím, že by ten náš soubor jako nepřežil, kdyby v něm byli další dva lidi. Jako. Souhlas. Jako ono, i ten soubor jménem Lumík, jo, je často dost jako k nesnesení. No ale každopádně je pravda, že je lepší, že jsme na to jenom dva a je pravda taky to, že v průběhu těch let, co to hrajem, tak
táhli buď jeden nebo druhej. Je to jako dobře fungující manželství. No, dá se to tak říct. Není to jenom prostě, nesnaží se jenom žena, nebo jenom muž. V různých obdobích každý měl více nebo méně motivace nebo energie. A energie a odhodlání, takže to se jako projevilo a vždycky ten, který ty energie měl zrovna víc, dokázal pošťouchnout toho druhýho. Jo, zatím tam není takový to, že by člověk se cítil jako, že to je všechno na něm a nějaký křivdy, takovýhle věci prostě. Každopádně, když jsme měli jméno Kabarduet, tak jsme se rozhoupali k tomu, že aby jsme měli celovečerní kabaretní představení, takže kromě těch 7 fází rozchodu, který už jsme odehráli v Uněticích, jsme dali dohromady ještě druhou část scénáře, která se týká hledání si nového partnera. Jako trvalo nám to, ale přece jenom, když vezmeme v potaz, kolik práce jsme měli na té škole, tak celkově... Nebo za barem. Já teďko zpětně si říkám, jako proč jsme do prčic si tu z toho neudělali absolutorium, že? To bychom si to možná mohli jako... Já jsem to ještě udělal CDčko a taky jsem ho neměl jako absolutorium, že? Prostě jsem to chtěl jsem vstihnout všechno. No, a měl jsem na to tu sílu tenkrát. Ale já to chápu, no, když člověk na té škole je, tak já jsem se jako přihlásil na piano, ačkoliv jsem na piano moc jako neuměl, jenom protože tam byla ta možnost a chtěl jsem ji využít. A přesně. Pak samozřejmě zpětně jsem si říkal, jako proč jsem se radši nepřihlásil na kytaru, měl bych to jednodušší. No ale vlastně jako oba jsme si tak nějak splnili něco, co bychom třeba sami neudělali, takže Johnny prostě, jeho závěrečná práce byl román. No. A moje básnická sbírka, ke které jsem stále taky ambivalentní. Některé věci jsou geniální a některé jsou vyloženě trapný. Každopádně premiéra byla, před premiéru jsme měli ještě ve velkém sále na Ješkárně. To bylo dobrý, no. 2016. To jsme dostali rovnou krásně feedback od profesorů a seškrtávali jsme. No. Tam jsme se učili škrtat. Ano. Skvělá věc. Je to umění, no. Opustit nějaký nápad, který se ti zdá dobrý. Já jsem od té doby viděl mnoho divadelních představení, který by byly dobrý, kdyby je někdo nemilosrdně seškrtal. Jo. Takže... A to teda my jsme toho i předtím seškrtali dost, protože 2 berani se na sebe, jako jsme občas do sebe mlátili hlavama. A bylo to takový, ale tohle ten vtip si prosadím, ne, nám prostě chci mít. No ale to na úkor toho mýho vtipu. A musí to být vůbec vtipný? A takovýhle všechny jako konflikty. To je taky jedna z věcí, která mě naučila nejenom jako ta škola, ale hlavně působení tady v Kabarduetu, je, že proces seškrtávání a odhazování je vlastně stejně důležitý jako ten proces tvoření. A člověk v tu chvíli musí být nemilosrdný a opravdu se zaměřovat a nechávat tam jenom ty skvosty, aby z toho nebyl prostě dlouhej slepenec nápadů. A poznat skvost je ovšem to člověk není vždycky tak jako na první prostě. To člověk dost často pozná potom až ve chvíli, kdy to hraje vyloženě na jevišti a má tam tu zpětnou vazbu od publika. Musím říct, že za tu dobu, co jsme hráli, kolik mnohokrát překvapilo, že lidi se smějou věcem, kterými ani tak jako
vtipný nepřišly a naopak někde jsem měl dojem, že mám nějaký hrozně chytrý vtip a nikdo na to nereagoval. Ale tak to bývá v divadle. No, jako bylo to škrtání dost. A je pravda, že my to hrajeme 6 let a když to hrajeme po nějaký delší pauze, tak si vždycky tam ještě najdeme něco dalšího, co bychom mohli vyškrtnout. Nebo nahradit už spíš dneska. Protože už zase, často mě taky, zvlášť u té červený kletby, prostě furt poznávám nové dívky a je to, různě se situace mění, je pravda třeba, že tam máme že jsme tam hodně měli zmíněnou seznamku a dneska už seznamka je taky docela taková pasé věc, no. To je zajímavý, no, jako znám kolem sebe lidi, kteří prostě přesto nějak se seznámili, a to už jsou spíš ty seznamky přesně jako tindrácký a to, co jsme tam měli původně seznam CZ asi nebo něco takového, tak to už opravdu asi ne, no. A to už jsou dneska placený, prostě kvalitní. Já s tím vlastně zkušenost nemám. Nebo moje zkušenost byla taková, že jsem 3 hodiny vyplňoval prostě dotazník, takový to úplně nesouhlasím, až úplně souhlasím, a prostě ty otázky byly repetitivní hrozně, jako takový to, seš věrný, podvádíš holky, a dneska už je to tak, že si vyfotíš selfie a máš to hotový, prostě swipe left, swipe right. A jako tohle jsem celý teda vyplnil s tím, že jsem teda jako byl z toho takový perplex. A pak teda, když jsem se chtěl dostat tomu samotnému, tak abyste viděli zprávu toho druhého, zaplaťte, stačí jenom 300 měsíčně. To znám, no. Jsem říkal, no tak tyhle, to si radši zaplatím tu Premier League, ale... Já jsem na seznamce taky byl a já jsem měl štěstí začátečníka, takže jako hnedka nějaký první setkání, který jsem měl přes seznamku, tak jako přerostlo v romantický láskyplný vztah, a to už se mi samozřejmě na druhý pokus už nepodařilo zreprodukovat. Takže jako seznamka zabodovala jednou a tím to pro mě skončilo. To je hezký. To je taková jako zdravá zkušenost, si myslím. Zároveň ale nedostatečná, aby člověk jako o tom měl přednášet vlastně. Potřebuješ mít obě ty zkušenosti, tu špatnou i tu dobrou. Ale já jsem se o tom bavil s holkama, co si třeba inzerát na seznamce udělali, a to jsou přesně, to, co jsem od nich slyšel, jsou přesně ty zkušenosti, které tam v tom kabaretu reprodukujeme. Protože slyšel jsem to z mnoha různých zdrojů, že si holka dala inzerát na seznamku a přišli jako 250 odpovědí, které byly ještě ke všemu takový hrozně ambivalentní. Dneska už chodí jenom dickpiky. To je, asi jsem nepotřeboval vědět. Je to hustý, jak moc se to děje. Jakože prostě jdu si někam, nevím, na nákup a přijde mi zpráva od mý dívky, která prostě říká, no tak už se mi to zase stalo prostě, že jako ve Flixbusu se jí to stává. Co to je Flixbus? To jsou ty něco jako student agency, ale Flix, takový ty zelený autobusy. Jo. Že tam se připojí na Wi-Fi, nebo možná přes Bluetooth to posílají prostě. Že si jako, že zapneš si Bluetooth a podíváš se na zařízení, co jsou okolo, a rozesíláš dickpiky. And jako, on this bombshell. Mě fakt zajímá, jako, co ten člověk si od toho slibuje prostě.
jsme se v našem podcastu dostali do té zase, ty jsi zase našel nějakou králičí noru a strčil si do ní nohu. Mně se by the way jako hrozně líbí slovo dick pic, jako. Mně přijde strašně vtipný, tak jako roztomilý. Hele, já myslím... Dick pic, to je takový jako... Hele, aby jsme jako neskončili na takovýhle prostě trapný notě, tak já si myslím, že bychom si měli udělat předsevzetí. Tak to rozvedem. Ne, přestaneme to rozvádět, ale dáme si předsevzetí. Napíšeme písničku, ve který použijeme slovo dick pic. Yes! Jo. To beru, to je dobrý. A bude to drzá písnička asi, nebo já nevím, jaká písnička to bude. Každopádně musí... To bude Dick Banger. Každopádně v té písničce zazní slovo dick pic. Jsem pro. Mě to slovo hrozně baví. A teďka ještě jsem se naučil jedno slovo, abych to jenom uzavřel. Butt plug. Hrozně podobný jako z podobného jako renku slov. Má hrozně podobnou dvě slabeky, které se rýmujou. Jako, je to roztomilý prostě. Butt plug, dick pic. A já jsem si představil prostě, že bych udělal pohádku. Že prostě bratři butt plug a dick pic prostě. Nebyli bratři butt plug a dick pic. Ale já myslím, že bychom se s těma ambicema měli krotit, jo. Zatím, ne, to já si zůstaňme u toho, projekt, že vymyslíme písničku, kde bude dick pic. Hele, na to si ťuknem. Nebylo království. Na to si ťuknem. Nebylo království. A jestli jste nás poslouchali až sem, tak nám pošlete komentář, protože nás to zajímá, jestli vůbec jako někdo si tohleto poslechne, dostane se až sem. Samozřejmě, jestli to má vůbec nějakou přesahovou hodnotu na naše rozhovory u vína. Ale jako určitě z toho bude písnička, ano, ve který bude dick pic. Což je nádherný, jako kdyby to nemělo k ničemu být, tenhle ten nádherný rozhovor teda. Ano. Teď si uvědomuji, že jako dick pic a selfie stick by se dalo rýmovat, jako, takže já už tady jako rozjíždím kreativní flow. Ty vole. A to dělá ten krb, podle mě všechno. Prostě, když si sedneš do ušáku před krb, tak to sypeš. Hele, tak já myslím, že něco máme, Takže ještě jedno závěrečné ťuknutí. My se s vámi loučíme, Rabarduet. Jo. Mějte se krásně a buďte zdraví.